Odchylka, přímky a roviny je téma, kterým se budeme zabývat v tomto videu. A máme zase dány konkrétní hodnoty, takže máme rovinu ρ, která má obecnou rovnici x plus 4y plus z méně 1 je rovno 0. A pak máme přímka p, a ta tu máme zadanou samozřejmě parametricky, protože se pojmeme v prostoru. A to je x se rovná 4 méně 2t, y je rovno 1 méně 2t a z je rovno t, kde t je tedy parametr. No a teď zase jako klasicky budeme vycházet u rovnice, nám pomůže normálový vektor, který je 1, 4, 1, pouze bereme koeficienty 1x, 4y, 1z, 1, 4, 1. No a u přímky p zase hnedka vidíme nísměrový vektor, označíme si ho třeba u. A ten má hodnoty méně 2, méně 2 a 1. Tady méně 2, méně 2, 1. Takže zapíšeme méně 2, 1. No a teďka co s tím? A ještě, nakreslíme si to, asi to bude úplně nejlepší. Když si to nakreslíme, to vždycky pomůže. Takže máme nějakou rovinu ρ a teď přímku p. Takže třeba tady někde bude i průsečík s p s tou rovinou. Tak a ta přímka prochází nějak takto. To byl průsečík p. To je přímka p. No a teďka my chceme zjistit tu odchylku, takže co uděláme? Vezmeme, když bychom si vzali nějakou pomocnou rovinu, ve které leží přímka p a rovina ρ, což by byla třeba nějaká takováto rovina, řekněme. Takováto rovina. A teďka bychom vzali, ona ta rovina samozřejmě pokračuje do všech směrů. Tady zase ta přímka p leží v té rovině, čili tady ten bod je současně i bodem té přímky. Tady mám nějakou pomocnou rovinu, ve které leží přímka p, a uděláme jí průsečnici s rovinou ρ. A dostaneme takovouto přímku. No. A teďka zase budeme určovat odchylku dvou, už můžeme určovat odchylku dvou přímek. A to přímky p a tady té pomocné přímky, která je průsečnicí s pomocnou rovinou. A dostaneme úhel φ. A to by měl být tady ten nejmenší úhel, který přímka p a rovina svírají. Tak je definovaná odchylka přímky. Nejmenší úhel, který přímka p a rovina ρ svírají. No, okrát, že zase zjistit tu průsečnici je dost těžké, ale co okamžitě vidíme, je normálový vektor. Takže normálový vektor, když si nakreslíme, máme zde. Tady je pravý úhel. Tady máme pravý úhel. A co to znamená? To znamená, že odchylka normálového vektoru n a přímky p by měl být tady tento úhel tedy, který můžeme počítat jako všimno to někam bokem, tady se to nevešlo, je to pravý úhel méně tady ten úhel φ. Jo, jenom vlastně doplněk úhlu φ do 90 stupňů. Takže, když bychom zjistili tuto hodnotu, tak zjistit φ už by bylo v pohodě. No, takže teďka jak na to? Existit tu hodnotu. Zase musíme myslet na to, že si musíme dát pozor, co kdyby tady ten normální vektor, který bychom měli v dispozici, bychom vzali nějaký ten opačný. Tady opačný. Tak najednou bychom zase dostali UL větší než 90 stupňů, a to nechceme. Takže ve známém vzorci pro odchylku, který vyplývá z odchylky vektoru, která je kosinus φ se rovná, a teď máme ty dva vektory. V našem případě to je vektor n krát vektor u, to je skalární součin,
lomeno součin jejich velikostí, velikost těchto vektorů, tak nesmíme zapomenout umístit absolutní hodnotu, abychom brali opravdu úhel menší než 90 stupňů. Protože kosinus, jenom když si představíte jeho graf, právě jak takto, a tady máme 90 stupňů, a do 90, když jsme uhel do 90 stupňů, tak kosinus musí být samozřejmě kladný. To je tedy tato část. Tak. To jenom proč tam je tedy absolutní hodnota. No a teďka můžeme zjistit, tady ten problém je tady v tom, že není úplně přesné, tady tento úhel si nebude fi, ale třeba fi s čarou. Fi s čarou, a to je tady ten doplňkový úhel, řekněme. Tak, fi s čarou. Tak, teď už to můžeme zjistit. Kosinus fi s čarou, čemu je roven. Protože vektor n i vektor u známe. Vektor n je roven 1, 4, 1. A vektor u je méně 2 krát 1. Takže skalární součin vždycky vynásobíme odpovídající souřadnice. 1 krát méně 2 je méně 2. Plus 4 krát méně 2 je méně 8. A plus 1 krát 1 je 1. A lomeno velikost vektorů. Velikost prvního vektoru je 1 na druhou plus 4 na druhou plus 1 na druhou, čili 1 plus 4 na druhou je 16 plus 1 a krát. A druhý vektor má velikost zase méně 2 na druhou, normálně umocníme, máme 4 plus méně 2 na druhou 4 a plus 1. Teď to zkusme trochu zjednodušit. Méně 2 méně 8 je méně 10 plus 1 je méně 9, absolutní hodnotě 9. Velikost vektoru je 1 plus 16 plus 1 je 18, takže odmocnina z 18. Krát odmocnina z 4 plus 4 plus 1 je odmocnina z 9. Můžeme určitě ještě zjednodušit dál. 18 si můžeme přepsat jako 2 krát 9, čili budeme mít odmocninu ze 2, krát odmocnina z 9. A teď, když dáme odmocninu z 9 a odmocninu z 9 dohromady, tak dostaneme 9, čili 9 lomeno odmocnina ze 2, a odmocnina z 9 krát odmocnina z 9 je 9. Devítky se nám pokrátí a dostáváme 1 lomeno odmocnina ze 2, což lze usměrnit na odmocninu ze 2 lomeno 2. Jsem pouze umocnil celý jmenovatel i čitatele, se vynásobil odmocninu ze 2. Tak, a teďka už víme, že kosinus fi s čarou se má rovnat odmocnina ze 2 lomeno 2, z čehož vyplývá, že fi s čarou se rovná 45 stupňům. Fi s čarou je rovná 45 stupňům. To je známá hodnota, můžete si samozřejmě i vypočítat na kalkulace, pokud si nespomínáte. A teďka, my jsme zjistili fi s čarou, ale to fi s čarou nebyl ten úhel, který jsme chtěli, že? My jsme fi s čarou jsme si definovali jako 90 stupňů méně fi. Takže fi s čarou je 90 stupňů méně fi, a to je teprve ten úhel, co chceme. A je to rovno 45 stupňům. Takže když to upravíme, abychom se vyjádřili fi, tak přičteme tady, když máme tuto rovnici fi k ohnu stranám rovnice, dostaneme fi a 45 stupňů odečteme, čili se rovná 90 stupňů méně 45 stupňů. Pokud jsem přičetl k ohnu stranám rovnice fi a odečetl 45 stupňů. A máme 45 stupňů. To se sedí, že? 90 stupňů minus 45 je zase 45. No a to je úhel fi. A tady se, když si vidíte ten obrázek, tak když si představíte 45 stupňů, co nám vyšly tady, tak je jasné, že fi je zase 45 stupňů, že? To nám docela pěkně vyšlo. No a teďka takhle jste schopni teda vypočítat každý příklad, ale já bych ještě rád uvedl jedno zjednodušení. Než počítat úhel fi s čarou, jako by ten doplňkový, tak lze si to trochu zjednodušit. Podívejme se na to. My počítáme, zjišťujeme kosinus 90 stupňů minus fi. A vyjde nám tady nějaká hodnota. Podle tady nám jsme počítali a vyšla nám hodnota odmocnina ze 2 lomeno 2. Takže nám vyjde nějaké h třeba. No a teďka, kosinus je funkce suda. Kosinus je funkce suda, a co to znamená? Ještě
Jo, kosinus, když je funkce sudá, to znamená, že argument můžeme jako kdyby vynásobit minusinčkou a nic se nestane, bude, ta hodnota bude pořád stejná. To je rovno kosinus phi minus 90 stupňů. Jo, to vyplývá z toho, že kosinus má graf. Tak, takto a tak dál. A když se podíváme do záporných hodnot, tak to bude, tak ty hodnoty budou jako kdyby souměrné. Tady souměrné podle osy y, čili když jsme tady měli pro nějaké x, jsme dostali nějakou hodnotu na y ose, tak tu stejnou dostaneme i pro méně x. I pro méně x. Čili proto jsem tady místo 90 stupňů minus phi, jsem to vynásobil minus jedničkou, 90 minus phi minus 90 a ta hodnota je pořád stejná. No a teďka, když už tady máme ten kosinus, tak phi minus 90 stupňů, jak ta křivka bude vypadat? Zkusme si posunout. My tady máme posunutí o 90 stupňů a víme, že je to posunutí doprava. Je to posunutí doprava o 90 stupňů, nebo také o pi půl. O pi půl. A když si tu křivku posuneme doprava o pi půl, tak co dostaneme? Tento bod se nám posune sem. Teď třeba tento bod se nám posune sem. A tento bod, co byl nahoře, tak se nám posune sem nahoru. Takže dostaneme tak, takovou tu křivku. A samozřejmě to bychom mohli udělat se všemi body. Dostaneme tak. A tak dále. No a vidíte, že se nám jedná o křivku sinus. Takže když posuneme phi o 90 stupňů doprava, a to, že posouváme doprava, když je tam minus, to někdy se může být trochu matoucí, ale představte si to takhle. Máme phi, tady funkci phi minus 90, tak pro phi rovno 90, což je někde, což je tady, phi rovno 90, tady máme jako 90 stupňů, tak bychom měli dostat tu stejnou hodnotu, měli bychom dostat tu hodnotu, co byla předtím v nule. Protože máme 90 minus 90 je 0. A v nule byla jednička. Jo, byli jsme v nule a teď jsme o 90 stupňů dál, teď jsme tady. Čili z tohoto bodu jsme se dostali sem. Proto posouváme doprava, když je tam mínusko. No. A teď tedy, když jsme zjistili, že ta křivka, když posuneme kosinus o 90 stupňů doprava, dostaneme sinus, tak víme, že se to tady rovná sinus úhlu fi. Takže my můžeme místo toho, abychom počítali kosinus 90 minus fi, a teď počítali hodnotu, tak rovnou položit sinus fi rovno danému tvaru a zjistíme tu odchylku. Převedeno do vzorce, který jsme uváděli na začátku, když zjišťujeme odchylku přímky a roviny a používáme normálový vektor roviny a směrový vektor přímky, tak skalární součin těchto vektorů v absolutní notě ku součinu jejich velikosti je rovno synu odchylky přímky a roviny. A to pak ty výpočty o trošku zjednoduší.